Co teď? Já jsem si nedal tanky nebo. Dobrý. Ono je asi nejlepší jezdit vždycky pospolu, ne? Jo, pojedem spolu. No mám to aspoň spotnout? Tak jde o ní. Pojďte, normálně pojedem, takhle. Jedeme rašem. Jo, všichni najednou. Jo. Já tam na nás počkám na hraně. Když si se zabednili na tom K1 do vás, tak se vrátíme, jeli bychom středem potom na to F1. Mhm. Počkat na ostatní. Jo. To se nejede, viď. Babík jede pomalu. To nemáš asi moc. Se rozjel spíš po pozdě. Ale jdou po... Tam budou zase jenom dva, tam Po jenom nulce. dva. po nulce, no. Svítím. Ale jedem do báze, jo. Pojďte Ale všichni oni do jsou v báze. prostředku. Kluci, ale pojďte, nezastavujte se, ať jsme všichni pohromadě. Vy jste tam zůstali stát a my jsme tady taky sami. On je podpálil. Zapálí. A jo, dám možná. Aha. Tučku je v díře. Můžete na ty dva, co jsou za mnou? Jo. Stojíš bokem, Liko. Tě vždycky podpálí, Pojďte jako ke takhle mně. stát bokem pořád. To je dobrou pozici. Stojíš bokem, no. Když to kážeš, Nestřelej, Liko. Střílíte z těch děr do prdele. Přesně tak. Škoda, no. Chcete mě pomoct. Já jsem tam nemohl přijít. Obědou vás, kluci. no, tak kážeš pouze na ránu. Pěkně, pěkně. Jeď to Bíku za ním, musíš jet s ním. No, Teď si měl střílet. Jeďte na Bíku, kep, pojď. jeďte na kep, oni si tam dojedou pro vás, on si pro vás tam je dojede. sám už. Jo, Má jenom 20 HP, tak tam vás vezvěte na kebu barva. Tobík, jeď dopředu. A on neslyší, ne? To bych se tam skovával a on neslyší. ale nesmí tě zabít, jo. No, budeme se snažit. Tam nevýjížděj, počkej si na něj. On půjde, Tobík půjde na cap, tak No, on konečně bude se muset probudil. vyjet. On půjde odzadu, tomu Tobíkovi. Mám číst?
Ty on je nějaký zmatený, ne? Podívej se. Ty krávo. Ale Hezky. je tam hezký, to bylo pěkný.